životě mladé dámy bylo nejdůležitější dobře se vdát. Manželství znamená jistotu. Miluj, uctívej a buď poslušná. Amen. Amen. Přišel jsem namalovat portrét. Budou říkat, podívej se na toho starého psa, jakou má krásnou mladou ženu. Na co se tak díváte? Na co se dívám? Jenže okouzlena jemným citem. Nejste šťastná žena. Se pro pravou lásku řeknu vašemu manželovi, co tady děláte. Rozhodne riskovat všechno. Uteč se mnou. Romantická premiéra týdne. Tulipánová horečka. V úterý ve 20:15 na JOJ Cinema.